Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, který bude dnes a několik dalších dílů na téma Skryté tajemství peněz. To je totiž seriál, který v průběhu několika let od roku 2013 až po dnešní dobu vytvářel Mike Maloney, finanční expert ze Spojených států amerických. Ačkoliv mnohá fakta z tohoto seriálu jsou nám známá, tak ale pan Maloney přináší zároveň ještě i další úhly pohledu na tuto problematiku, a proto jsem se rozhodla tento seriál pro vás přemluvit. Je uveden na YouTube s titulky většinou slovenskými, někdy pouze automatickými, takže to vyžaduje i občas zapracovat na překladu. Tak já doufám, že tento seriál pro vás bude užitečný, že se vám bude líbit, ale především, že vám poskytne užitečné informace pro to, abyste se byli schopni lépe vyrovnat s probíhající krizí, která bohužel zřejmě s největší pravděpodobností se bude dále prohlubovat. Přeji vám příjemný poslech a dáme se do toho. Skrytá tajemství peněz, Mike Maloney. Dnes uslyšíte dvě epizody. První má název Měna versus peníze. Vaše skutečné bohatství jsou váš čas a svoboda. Peníze jsou pouze prostředkem nebo nástrojem pro směnu vašeho času. Je to zásobník na uložení vaší ekonomické energie do doby, kdy je budete chtít použít. Celý svět byl však odvrácen od používání opravdových peněz a zrádně přiveden k používání měny velstivého podvodníka, který vás tiše okrádá o vaše dvě nejcennější věci – váš čas a vaši svobodu. Vítejte v říši divů. Vstupujeme do období finanční krize, která bude tou největší, jakou svět kdy spatřil. Přesun bohatství, který nastane ještě v této dekádě, bude největším přesunem bohatství v historii, říká Mike Maloney v roce 2013. Bohatství není nikdy zcela zničeno, je pouze přesunuto. To znamená, že na druhé straně každé krize je příležitost. Dobrá zpráva je, že tuto krizi můžete proměnit ve svoji velkou příležitost. Nejdůležitější věcí ze všech je pochopit, jak věci fungují. Věřím, že největší investicí, kterou ve svém životě můžete udělat, je vaše vzdělání. Vzdělání o historii peněz. Vzdělání o financích a o tom, jak funguje světová ekonomika. Vzdělání o tom, jak tihle týpci, centrální bankéři a akciový trh, vás můžou podvádět, jak vás mohou okrádat. Když pochopíte, co se děje a jak finanční svět funguje, můžete se dostat na správnou stranu tohoto přesunu bohatství. Winston Churchill jednou řekl, že čím dále vidíte do historie, tím dále můžete vidět do budoucnosti. Tento seriál je o vytváření vašeho vlastního okénka do budoucnosti. Být schopen nahlídnout do budoucnosti. Být schopen změnit tuto krizi, největší, jakou jsme kdy zažili, ve vaši příležitost. A teď se objevují titulky, název pořadu, Zlato a stříbro, Skrytá tajemství peněz, epizoda první, Měna versus peníze. Skrytá tajemství peněz. Některá z nich není na první pohled vidět, ale jsou přímo před vámi. Způsob, jakým peněžní systém funguje, před námi ve skutečnosti není skryt.
Není to žádné tajemství, ale je to složitý systém, že lidé nevidí, neprohlédnou, jak to vlastně funguje. Je těžké si představit, že žijeme v takové lži. Jiná tajemství mají být skryta, ale pravda pomalu vyplouvá na povrch. Třeba jako to, že FED je ve skutečnosti soukromá společnost a není součástí americké vlády. Když jsem tohle všechno začal studovat, zjistil jsem, že není žádné místo, kam bych mohl lidi nasměrovat, aby měli vše na jednom místě. Takže jsem se rozhodl, že o tom napíši knihu, ve které shrnu historii peněz, ekonomii, trhy a základní principy zlata a stříbra. V ekonomii je mnoho dezinformací, takže jsem si dal práci s tím, abych pro lidi tu mlhu trochu rozkryl. Teď je tady pohled na pyramidy a Mike říká, vítejte v Egyptě, tady to všechno začalo. Asi před 5000 lety Egypťané začali používat zlato a stříbro jako převládající formu měny. Ale ještě to nebyly peníze. Kousky zlata a stříbra, které používali, měly různé velikosti a váhy, různé ryzosti. Takže pořád nebyly směnitelné, jako kdyby byl každý kousek stejný. To znamená, že nic ještě nemělo konkrétní cenu. Nemohli jste něčemu dát cenu několika mincí, protože ještě nebyly mince. Obchod byl pořád složitý. Když přišlo na směnu nějakých věcí, pořád to byla typovací hra v uvozovkách. Jeden z důvodů, proč jsme dnes v takovém průšvihu celosvětově, je ten, že lidé nerozumí rozdílu mezi penězi a měnou. Měna je nástroj směny, umožňuje vyjádřit cenu číslem, třeba 100 korun, je přenosná, je trvalá a odolná, je dělitelná a je nahraditelná. Nahraditelná znamená, že každá jednotka je stejná jako každá jiná. Za 100 korun v mé kapse si nakoupíte stejně jako za 100 korun ve vaší kapse. Peníze mají všechny tyto věci, ale navíc uchovávají stejnou hodnotu po velmi dlouhou dobu. Ani finanční poradci, bankéři, váš účetní neznají tento rozdíl mezi měnou a penězi. Měna ve vaší kapse je prostředkem směny. Je zúčtovací jednotkou, protože na sobě má čísla. Je, dá se říct, trvalá a odolná, je dělitelná, takže ji můžete rozměnit a je zaměnitelná. 100 koruna v mojí kapse je stejná jako ta ve vaší. Ale protože vlády můžou tisknout další a další, ředí tím již existující peníze. To neustále přesouvá bohatství z vaší kapsy, z vašeho účtu vládě a bankovnímu sektoru. Důvod, proč je zlato a stříbro ideální formou peněz, je kvůli jejich vlastnostem. Je to jednoduchý prostředek směny, protože zlato a stříbro představují vysokou hodnotu už v malém množství. Je to zúčtovací jednotka. Čisté zlato má stejnou hodnotu po celém světě. Tudíž za jednu unci zlata nakoupím stejně tady v Egyptě jako v Číně nebo v USA. Je trvanlivý a odolný. To samé zlato, které Egypťané používali před 5000 lety, je tu dodnes s námi. Nekoroduje. Je dělitelné. Můžete ho rozměnit. Je velice přenosné. Mohli byste použít třeba ropu jako peníze, ale barel ropy prostě neunesete. Je zaměnitelné. Ryzí zlato je stejné kdekoliv na světě. Ryzí stříbro je stejné kdekoliv na světě. Jeho omezené množství, to je důvod, proč si udržuje svoji kupní sílu. Vlády ho nemohou tisknout. Zlato a stříbro je jediné, co si za posledních 5000 let zachovalo stejnou kupní sílu. Bylo zde už tisíce a tisíce nekrytých měn. Měny, které nebyly kryté zlatem nebo stříbrem a všechny skončily na hodnotě nula.
selhaly ve 100% případů. Nekrytá měna, to je měna, která existuje na základě diktátu nebo nařízení vlády. Mají stroje na tištění, ze kterých se valí nekrytá měna. Potom měnu označí a je z ní oficiální platidlo. Je to jenom bezcenný papír, ale když mu Ben Bernanke, šéf Fedu 2006 až 2014, dá speciální označení a uspořádají s jeho kultem schůzku, najednou se stane měnou. Když se zamyslíte, co se vlastně děje, je to šidící hra, která má důvěru. Fed je vlastně velice sdílný o tom, co dělá. Když si přečtete jejich stránky, řeknou vám, že je to hra o důvěře. Řeknou, že jejich v uvozovkách peníze nemají žádnou vnitřní hodnotu. Řeknou vám, že je natiskly nekryté. Naprosto přímo. Oni vlastně všechna tato fakta ukazují. Ale když o tom někomu řeknete, že je to jen papír vytvořený ze vzduchu, nekrytý ničím, že je sám o sobě naprosto bezcenný, stejně jako peníze ve hře Monopoly, budou se na vás dívat, jako že jste se zbláznil. Je v historii příklad nekryté měny, která by přežila? Krátká odpověď ne. Dlouhá odpověď ne a tady je proč. Když Edison Wiggins, americký spisovatel a žurnalista, začal pracovat na The Daily Reckoning, Bill Bowner, spoluautor, ho poprosil, aby udělal seznam všech nekrytých měn v historii a co se s nimi stalo. Edison se dal do těžké práce, za krátký čas prošel abecedou. Všechny měny začínající na písmeno A byly znehodnoceny. Všechny se dostaly na nulu. Byl v polovině písmena B a všechny tyto měny, a bylo jich 600, jen první jeden a půl písmene v abecedě. Každá z nich skončila na nule. Každá? 600 nekrytých měn, které začínaly na A a polovina těch, co začínaly na B, bylo jich 600. Žádná se ani nepřiblížila. A vy si myslíte, že americký dolar po nich bude první? Nemyslím si. Ne, žádná měna nikdy nepřežila. Žádná. To, co jsou peníze, je vlastně široce uznávaná definice. Otázkou je, zda to, co lidé považují za peníze, odpovídá této definici. Vezměte si například dolar. Jak dobře splňuje funkci peněz? Uchová hodnotu? No, dolar ztratil 95% ze své kupní síly od doby, kdy byla vytvořena americká centrální banka Fed. Takže jako uchovatel hodnoty nic moc. Jedna z věcí, kterou dělám, abych zvýšil pozornost publika, je, že mám slide se třemi obrázky. Jeden jsou peníze ze hry Monopoly, na dalším je dluhopis. Uch, co by Američané nazvali bankovkou. A poslední je ryzí zlato, jednouncová mince. Nadpis tohoto slajdu je, která věc je jiná než ostatní. Je to jako oblíbená část jedné televizní show, na kterou rádi koukají děti. Ve skutečnosti je to něco jako IQ test pro pětileté děti. Mají se kouknout na vlastnosti těch tří věcí a určit, která z nich tam nepatří. Já jsem tento slide ukázal profesorům z univerzity a také dětem. Neteřím, synovcům a dětem od známých. Profesoři se na obrázky koukli a shodli se, jistě, že dolar není jako ostatní. Protože zlato nezastupuje roli peněz a peníze ze hry Monopoly nemají hodnotu. Americký dolar je uchovatel hodnoty, takže tam nepatří. Ale děti koukly na obrázky a shodly se. Zlatá mince tam nepatří, protože ostatní jsou jen kousky papíru a zlato je úplně něco jiného. Takže moje otázka na publikum je, kdo je chytřejší, pětileté děti nebo profesoři?
Před první světovou válkou každá bankovka, která byla vydána, značila, že byl proveden vklad 20 dolarů ve zlaté minci splatitelná držiteli bankovky. Na požádání peníze byly v trezoru. Měna byla bankovka, kterou vám dali jako potvrzení, že máte uloženou zlatou minci. Jen stvrzenka na peníze, stejně jako když jdete do čistírny, kde si necháte vyčistit sako a oni vám dají potvrzení, že tam máte sako. Hodnota, kterou představuje stvrzenka, je to sako v čistírně, ne stvrzenka jako taková. Takže naše měna, která byla v oběhu, byla dolar, což byla stvrzenka na peníze, zlatou minci. Dalším skrytým tajemstvím je rozdíl mezi měnou a penězi. Peníze musí být uchovatelem hodnoty a udržet si kupní sílu po velmi dlouhou dobu. Při tom, co budete sledovat tento seriál, zjistíte, že národní měny jsou nástrojem pro vládu a finanční sektor stvořený k tomu, aby vysávali váš čas a vaši svobodu kradením vaší kupní síly. Takže spíše, než aby měny uchovávaly hodnotu, spíše ji ztrácejí. Teď to srovnejte se zlatem a stříbrem, které používali Egypťané. Jak jsem již řekl, pořád to nebyly peníze, protože nebyly zaměnitelné, ale byly na správné cestě, když se zlato a stříbro osvědčily po tisíciletí jako univerzální uchovatel hodnoty. Zlato je stvořeno jen tehdy, když vybuchne hvězda a zůstane kolem nás navždy. Tohle je ta z vlastností, která zlato dělá univerzálními penězi. Jsou tam zase pyramidy vidět na obrázku. Lidé jsou ohromeni, že pyramidy jsou kolem nás už 5000 let. Ale to, čím jsem ohromen já, je to, že měna, kterou lidé, kteří je postavili, používali, že zlato a stříbro, které denně používali pro směnu, je pořád kolem nás. Možná bylo roztaveno do nějaké mince, zlaté cihly nebo šperku. Ale je dnes s námi a pořád má svoji kupní sílu. Takže je univerzálním platidlem, protože není nic ani ve stejné lize. Je dělitelný. Je trvanlivý, je uchovatelem hodnoty. Je jednotkou zúčtování, má vše, co byste od peněz chtěli. Nemůže zmizet a nemůže se lehce zvýšit jeho množství. To je to, co zlato dělá nejhezčími penězi ze všech. Co byste od peněz chtěli víc? Drží to vládu pod kontrolou. Lze díky tomu dočasně udržovat nebankrotující systém. Vlády v dnešní době nemají rády zlato, protože jim nekrytá měna vyhovuje, takže dělají všechno proto, aby držení zlata zdiskreditovali. Můj bože, zlato předčilo Dow Jones Industrial Index. To je index, který shrnuje akcie největších průmyslových firem v posledních 7 letech k roku 2012. A přesto není považováno za legitimní aktivum. Proč? Znovu je to strach, že by zlato mohlo ohrozit systém, že zabrání vládě utrácet mnohem víc, než by bylo možné. Nemůžou ho natisknout, ne, nemůžou ho natisknout. Inflace. Správná definice inflace, já používám definici Miltona Friedmana. Inflace je expanze měnové zásoby. Deflace je kontrakce zmenšování měnové zásoby. Když zvýšíte měnovou zásobu, ceny nakonec vzrostou. A když zmenšíte měnovou zásobu, ceny nakonec klesnou. Toto je bazén, ale ne plavecký bazén. Toto je bazén s měnou a toto jsou ceny. Když zvětšíte bazén s měnou, ceny se chovají jako houbička ve vodě, zvětší se, aby nasály měnu, která přibyla. Vlády nikdy nepřestanou tisknout a přidávat měnu do oběhu. Proto ceny rostou, ne proto, že se mění věci, které si chcete koupit.
Nemovitosti se nemění. Co se mění je, že za měnu si koupíte míň a míň. Je to měna, která jde dolů, ne ceny, které jdou nahoru. Pravdou je, že to, proč svět funguje, je jeden velký příběh. Nic není opravdové. Všechno jsou jen sliby. A když se nad tím zamyslíte, je to právě to, díky čemuž měna začala fungovat od začátku. Předtím jsme měli barterový obchod. Dám ti 3 kokosy a ty mi dáš 4 ryby, protože to je nějaká férová výměna kokosů za ryby. Ale to bylo komplikované, tak jsme vymysleli věc zvanou peníze, aby to bylo dělitelné, přenositelné a jako nástroj směny. A výzvou dneška je, že jsme toto dávno ztratili. Ztratili jsme to, co krylo samotnou měnu. A teď máme tuhle věc zvanou čísla a účty. Není to opravdové, je to velkolepě vymyšlený příběh. Jeden z nejvíce neuvěřitelných příběhů se nazývá kvantitativní uvolňování. Což zní složitě, ale je to opravdu jenom dezinformační pojem, který má zahalit vytváření měny. Kvantitativní uvolňování začalo vyplácením bank v roce 2009. Tato měna, kterou byly banky vyplaceny, byla vytvořena ze vzduchu a předána bankám, které si vyplatily rekordní bonusy jako odměnu za finanční krizi, kterou způsobily. Toto je světový fenomén, ale pro teď je třeba si zapamatovat, ať už se to nazývá QE, kvantitativní uvolňování, bailouty, stimulační programy, všechno to jsou jen smyšlené pojmy pro tvorbu další měny. Věřím, že zlato a stříbro se znovu změní v široce uznávané peníze a až se to stane, zkrátka jich nebude dostatek. Jejich kupní síla vzroste mnoho, mnoho, mnohokrát. Egypt je ohromující místo, je tu cítit zuřivost, chaos, zvlášť v dopravě. Když přijde na všechny ty obchodníky, kteří z vás chtějí dostat poslední šesták, můžete se dostat do bodu, kdy se vrátíte s prázdnou peněženkou. Ale víte co, jsou to amatéři ve srovnání s Wall Street. V posledních letech jsem hovořil v mnoha zemích o krizi, ke které směřujeme. A hodně lidí si myslí, že v jejich zemi budou v pohodě. Že se to stane jenom v USA a v Evropě. Ale to, co si neuvědomují, je, že je to celosvětový fenomén. Něco vám musím ukázat. Toto je měnová zásoba v USA. Teď je tady graf. Toto je počet dolarů, které existují. Trvalo 200 let. Od žádného existujícího dolaru po 825 miliard. A potom měli jsme bailouty, měli jsme kvantitativní uvolňování 1, potom 2, potom 3 a čeká nás kvantitativní uvolňování 4, 57, 382 a tak dále. A to není jen v USA, tak to vypadá peněžní zásoba Kanady. A zase ten graf, kde to prudce stoupá, Austrálie, totéž, Jižní Afrika, Rusko. Tohle začíná jenom v roce 2001 a tady už je 18krát víc měny jen během jediného desetiletí. Tady je Singapur, stejný příběh, koukněte, od začátku krize. Indie, Čína, každá vláda na planetě dělá tohle šílené utrácení na dluh, navyšování měny v oběhu a bailouty. A historie ukazuje, že není žádný případ, kdyby to dopadlo dobře. Je někdy ohromující, že jsme nezažili více inflace, než máme nyní. Když pokračují s expanzí měny tímto způsobem, tak proč se ceny nezvyšují rychleji, než vidíme?
A odpověď je, že velká část těch v uvozovkách peněz, které Fed vytvořil, se dostaly do zahraničí. Pamatuji si, že jsem při svých prvních výzkumech slyšel pojem, že Amerika exportovala svou inflaci. Pomyslel jsem si, co to je, jak můžete exportovat svoji inflaci, dáte ji do balíčku a pošlete. No, teď tomu rozumím, exportujete inflaci tak, že jednoduše pošlete dolary, které jste vytvořili, do všech těch zemí a oni vám za to pošlou jejich ledničky, auta, televize a všechno ostatní. Takže dostanete věci a oni dostanou malý kousíčky papírku. Je to na chvíli skvělý obchod pro Američany. Na chvíli. Dřív nebo později se všechny ty papírky vrátí zpět. Když nastane čas, jakože to vypadá, že pomalu přichází, když zbytek světa začne říkat ne, ne, už dál nechceme hrát tuhle vaši hru, dolary strýčka sama začínají být bezcenné, jejich až moc. Musíme najít něco jiného, než jsou americké dolary. Potom se tyto dolary začnou vracet do Ameriky. Lidi, my je dál nepotřebujeme, co s nima budeme dělat, až se to projeví a začnou se nám vracet dolary, které jsme předtím exportovali. Jakmile se jednou vrátí zpět, budeme dostávat naši exportovanou inflaci zpět. A potom uvidíme, že objem peněz, které jsou v USA, rychle narůstá. Dokonce rychleji, než Fed může tvořit, protože budeme dostávat už předtím vytvořené peníze. A to je to, kdy opravdu uvidíme ztráty na dolaru v pojmu toho, co za něj lze koupit. Během druhého kola kvantitativního uvolňování celosvětové ceny jídla vzrostly o 60% a to vytvořilo humanitární katastrofu pro 2 miliardy lidí na celé planetě, kteří žijí z méně než 2 dolarů denně. Ti lidé byli hladoví už na počátku, pak měli ještě větší hlad a někteří začali svrhávat jejich vlády v severní Africe nebo na Blízkém východě. Takže kvantitativní uvolňování bylo jiskrou, která započala arabské jaro. Takže to je ono, když vytvoříte v uvozovkách peníze, vytvoříte tím inflaci. Záleží jenom na tom, kam se ta inflace dostane. Za předpokladu, že máte neustále lidi, kteří jsou chudí, na rozdíl od nás, je tato inflace ovlivňuje. Tím způsobem, že jim zasahuje do procenta příjmů, které používají na jídlo. Vidíme to jako poměr a víme, že jsou zde určité nebezpečné body. Například v Egyptě nedávno, jakmile poměr příjmu, který jde do jídla, dosáhl 40%, a cena jídla kvůli inflaci vzrostla o 40%, to je historický bod, kdy se lidé podílejí na revoluci. To je přesně, co jsme viděli. Francouzská revoluce byla podobně kvůli cenám jídla, které dosáhly určitého kritického bodu, kdy risk pro uspořádání revoluce favorizoval nad hladověním. Přesně tak, protože když máte rychlou inflaci, tak ta zasahuje nejvíce lidi, kteří jsou v populaci nejproduktivnější. Jinými slovy, lidi, kteří vytvářejí více, než utrácejí a ušetří rozdíl. Problém je, že tito produktivní lidé, ti, co šetří, šetří národní měnu. A bohužel národní měna je v tuto chvíli jen nekrytý kus papíru. Takže když je zničena náhlou inflací, těch 100 000 dolarů, které jste měl na důchod, bohužel neexistuje. A věci, které jste si chtěl koupit a zaopatřit i ostatní, také neexistují. A teď budete dělat co? Takže to zní dost strašně. Každopádně tohle se stane a vy můžete hrát jen s kartami, které jste dostal. Dobrá zpráva je, že zlato a stříbro se vždy budou zhodnocovat rychleji, než vzrůstá objem měny v oběhu. V zásadě vůle společnosti a volného trhu.
Když vláda dělá tyto věci s měnovou zásobou, znehodnotí ji, zanedlouho se vrátí inflace. Lidé pociťují ztrátu jejich kupní síly. Vrhají se zpět na zlato a stříbro a nabízejí za ně takové ceny, že zlato a stříbro vzrostou na takovou hodnotu, dokud nedosáhnou hodnoty veškeré měny v oběhu. Tento proces se v historii odehrával už mnohokrát, tentokrát se to ale poprvé děje na celosvětové úrovni. Nikdy dřív se to nestalo všem zemím na světě naráz. A to znamená, že tohle bude největší přesun bohatství v historii. Takže je to také největší příležitost v historii a za váš život už se to nejspíš nebude opakovat. Takže jsme se teď naučili, že vaše opravdové bohatství je váš čas a vaše svoboda. Peníze jsou nástrojem, který uchovává ekonomickou energii, kterou je váš čas a svoboda, zatímco měny je vysávají. Zlato a stříbro jsou univerzálními penězi jednoduše kvůli svým vlastnostem. Nekryté měny jsou založeny pouze na důvěře a vždy nakonec klesnou na jejich vnitřní hodnotu nula. Vlády nemají rády zlato, protože jim zabraňuje plýtvání. Zvyšující se ceny jsou následek tištění měny a zlato a stříbro vždy zvyšují měnu rychleji, než lze tisknout peníze. To je vše pro tuhle epizodu. Podívejte se na další, kde si ukážeme, jak se historie peněz neustále opakuje a jak zlato a stříbro vždy vítězí v bitvě mezi měnou a penězi. Do té doby se snažte přestat měnu nazývat penězi. Je to důležitý první krok k osvobození vaší mysli od ekonomických dezinformací a ke kritickému myšlení. Můžete se naučit více shlédnutím dalších videí na naší stránce a pokud máte nějaké dotazy, pošlete je sem. Takže hodně štěstí, díky za sledování a uvidíme se příště. Mike Meloni, Skrytá tajemství peněz, epizoda 2, 7 fází říše. Všechno to začalo v roce 1999, když jsme se sestrou najali finančního plánovače. Chtěli pomoci své matce s jejím majetkem a dali jsme mu kontrolu nad majetkem rodiny. A v příštím roce a půl ztratil 50% toho, co měla. Vše, víš, přijel k nám každých 6 měsíců, měli bychom mít schůzku a on by měl tento úsměv na tváři jen s úsměvem od ucha k uchu. Udělali jsme opravdu dobře. S&P prohrál 24% a vy jen 18%. A tak jsem ho vyhodil. A všechna její aktiva jsem převedl na hotovost. A ponořil jsem se do studia finančních trhů, která mě vedla k nastartování ekonomiky. A když začnete číst o globální ekonomice, lidé, kteří se zabývají obchodními schodky a rozpočtovými schodky, jsou to tvrdé peníze obhajující komunitu zlata, zlato zkrátka. A jakmile jsem je začal číst, píšou také o měnové historii. A pak jsem se opravdu zamiloval, protože měnová historie prostě opakuje a opakuje znovu a znovu. Asi to samé, až k počátkům civilizace. Zlato a stříbro byly převládající měny asi 5000 let. Ale až někde mezi lety 680 před naším letopočtem a 630 před naším letopočtem se staly penězi. A to tehdy, když byly rozstaveny do mincí stejných hmotností, kdy každá mince měla stejnou velikost a stejnou hmotnost. Díky tomu byly vzájemně zaměnitelné.
Říká se tomu zastupitelnost. Od té doby se staly užitečnými jako účetní jednotka. U některých zlatých nebo stříbrných mincí byste mohli v určitém počtu ocenit zboží nebo službu a pro každého to bylo vždy stejné, kdykoliv kupovali zboží nebo službu. Ale nebylo to, dokud se nedostali do první světové společnosti na volném trhu. Prototyp demokracie, kolébka civilizace Atény, které při používání explodovaly, náhle si peníze našly svůj přirozený domov, volné trhy. Asi ne explodovaly, ale spíš expandovaly. Atény byly první společností, která měla fungující daňový systém a volné trhy. To jim umožnilo vstoupit na vrchol civilizace. Jejich prosperita jim umožnila vytvořit velká umělecká díla a dosáhnout úrovně architektury a inženýrství, které svět ještě neviděl. Tady jsme o 2500 let později a lidé jsou stále, stojí v úctě k jejich úspěchům. Bylo to opravdu fantastické období v lidské historii a aténská hvězda po mnoho let zářila jasně. To vyvolává otázku, co se pokazilo, jak mohla padnout taková velká a mocná civilizace. Odpověď leží ve stejném vzorci, který vidíme v celé historii. Příliš mnoho chamtivosti a příliš mnoho války. Bylo to, když se Aténčané zapojili do Peloponéských válek. Jejich měnové problémy začaly v době války se Spartou. Nejprve ztratili přístup ke svým zlatým a stříbrným dolům. Také platili armády, které byly pěší a velmi daleko od Atén. Takže když platili svým armádám, aby kupovali zboží a služby od místních obyvatel, tak v Aténách dochází k deflaci, protože všechny vyražené mince posílají pryč z města. Potom začali debasovat své mince, aby zaplatili zavedení války. Pokud si vezmete 1000 zlatých mincí, ty rozstavíte a potom do vašeho zlata přimícháte 50% mědi, tak najednou můžete vyrazit 2000 mincí. Takže pokud si vezmete 1000 mincí, ale utratíte dvakrát tolik, tak se tomu říká deficitní utrácení. Atény to začaly dělat v době války se Spartou. Také měly velké veřejné stavby, které byly velmi drahé a chrám bohyně Atény Niké dokončili uprostřed příměří. Uprostřed této 27-leté války bylo 6-leté příměří, takže tehdy nezastavili budování velkých veřejných staveb a nedovolili tak, aby se jejich tržní ekonomika uzdravila. Při debasování mincí lidé zpočátku považovali tyto znehodnocené mince za rovnocené, až dokud jich nebylo velké množství a existuje něco, čemu se říká Greshamův zákon, kdy mají lidé tendenci šetřit, aby si ušetřili to, co je vzácné a do oběhu nejprve vrátí to, co je všední. Takže všechny zlaté a stříbrné mince začaly mizet z oběhu a staly se dost vzácnými a v oběhu zůstaly už jen ty měděné. Najednou jste na koupi zlaté nebo stříbrné mince potřebovali hromadu měděných mincí. Jednu z těch starých zlatých nebo stříbrných, to bylo poprvé, co mělo zlato nebo stříbro svou cenu. Předtím to všechno se měřilo v hmotnosti zlata a stříbra. Takže velkým faktorem při pádu Atén byly náklady na válku, rozmach říše, znehodnocování měny,
inflace, kterou to způsobilo. Tyto mince razily až do té doby, dokud se z nich nestaly jenom proužky mědi. V podstatě to byla světově první inflace a způsobilo to finanční oslabení Athén do bodu, kdy se v roce 404 před naším letopočtem vzdali Spartě a nakonec se stali obyčejným satelitem Říma. Věc, která mě vždycky fascinuje, je to, jak se historie neustále dokola opakuje a nikdy se nepoučíme ze všech našich hloupých chyb. Tady k tomu bych jenom si přihřála svoji polívčičku. Lidé by se třeba i poučili, jenomže jejich život je poměrně krátký a všechny tyto krize jsou záměrně vyvolávány a způsobovány. Vždycky nějaká říše je vyzvednuta, potom zase se zařídí její pád. Teď to vidíme například u pádu Pax Americana. A to všechno dělají ti, kteří jsou za oponou, protože si potřebují udržet moc. Takže nejde ani tak o opakování stále stejných chyb, ale spíš o používání stále stejných prostředků a technologií, těch mocných, těch, kdo jsou za oponou. Pokračujeme ještě jednou. Pan Melouny říká, pořád dokola opakujeme všechny tyto sprosté chyby. Dnes děláme to samé, co udělali Athéňané, co způsobilo ztrátu jejich velké kultury. Děláme to samé znehodnocování měny, děláme stejné deficitní utrácení a je to ze stejného důvodu, je to kvůli válce a kvůli velkým veřejným stavbám. Zajímavé na Peloponéské válce bylo to, jak začala. Zajímavou paralelou je to, že to začalo Athénami v jejich největším rozvoji a dávkou arogance, která je nasměrovala k zániku. Možná si mysleli, že jsou nadřazení, že nemohou udělat chybu, že to všechno vědí lépe, přesně. Výsledkem toho bylo zničení jejich společnosti. Je to cesta, kterou jdeme teď, že? Jednoznačně. Krátce po peloponéských válkách byla napsána hra o bezcennosti měděných vloček, což byly tehdy jejich mince. Takže jdeme ze zlata a stříbra, peněz velmi vysoké hodnoty, na měnu, která má nominální hodnotu. A je to první příklad, který dokážu najít v historii, kdy válka byla a velké veřejné stavby byly financovány přes deficitní utrácení. To, co jste právě viděli, je první zaznamenaný příklad jednoho z nejvíce předvídatelných skrytých tajemství peněz. Je to dlouhodobý cyklus, který se opakuje v historii až do toho dne a je to v podstatě společenské kyvadlo, které kolísá z kvalitních peněz do kvantitativní měny a potom zpátky na kvalitní peníze. Vždy se odehrává v 7 etapách, to je to 7, jak je to nazváno, 7 fází říše. Vždy to končí tím, že zlato dá KO znehodnocené měně a vypadá to následovně. První fáze země začíná s dobrými penězi, což jsou buď zlato nebo stříbro, nebo jsou kryté zlatem nebo stříbrem. Druhá fáze v době ekonomického a sociálního vývoje začíná přebírat stále více ekonomických zátěží, přidává vrstvu za vrstvou veřejných staveb. Třetí fáze s růstem ekonomického blahobytu roste politický vliv a zvyšuje výdaje na financování obrovské armády. Čtvrtá fáze nakonec nasadí svou armádu a výdaje explodují.
pátá fáze pro financování války. Na financování války ukradne bohatství svým lidem s nehodnocením mincí, základními kovy, nebo nahradí jejich peníze měnou, která se dá vyrobit v neomezeném množství. Šestá fáze. Ztráta kupní síly zvýšeným tištěním peněz je vnímaná populací na finančních trzích, což vede ke ztrátě důvěry v měnu. Sedmá fáze. Uskutečňuje se masový pohyb změny do drahých kovů a dalšího hmotného majetku. Měna skolabuje a cena zlata a stříbra naroste, protože představují obrovské množství vytvořené měny. Tento proces převede obrovské bohatství těm, kteří dopředu předvídali a připravili se zásobením skutečnými penězi zlatem a stříbrem. Víte, náš měnový systém v podstatě krade chudobě nebo chudé a střední třídě a přesouvá bohatství do bank. Vidíme to po celou historii a stále se to opakuje. To, co se právě teď děje v Řecku, je v podstatě to samé, co se stalo v roce 407 před naším letopočtem. Připomenu, že ten pořad je z roku 2013. Deficitní utrácení pro financování všech těchto veřejných projektů a znehodnocování zásoby jejich měny způsobilo, že se stali satelitem Říma. Dnes se naopak stávají satelity bank. Myšlenka Gresham-ových zákonů je prostě taková, že lidé se budou držet toho, co má hodnotu, a utrácet to, co hodnotu nemá. V době mého dětství, když mi bylo 11 let, jsme přešli od měnového systému na bázi stříbra k čistě fiat systému. Lidé zjistili, že stříbro jsou peníze, zvykli si na to, moc o tom nepřemýšleli. A v roce 1965 za prezidenta Johnsona si v podstatě řekli, že malé stříbro je pro peníze příliš cenné a začneme vydávat tyto náhražky, které nazýváme kuponické mince. V té době to byla poniklovaná měď a samozřejmě metalická hodnota byla o mnoho menší. V té době to byla poniklovaná měď a samozřejmě jejich metalická hodnota byla mnohem menší. A chápali jsem to už jako dítě. I navzdory tomu se zdálo, že jen velmi málo dospělých opravdu získalo představu o tom, co se skutečně děje. A samozřejmě dostavil se Greshamův zákon, takže měna rychle vyšla z oběhu. Pro mě je velmi zajímavé dobře znát měnovou historii. Většinou se tu nachází v podobě stříbra nebo zlata a ve většině případů vypadají spíš zajímavě. A některé z nich působí jako stříbro zvnějšku a zlato zvenku, ale jen působí. Ve skutečnosti nemají žádnou jinou hodnotu než hodnotu rozstaveného kovu. Pro mě je to spíš o hře podvědomí. Proč je dělají zlatými? Proč je dělají stříbrnými? Myslím si, že jako lidská rasa máme v sobě zakódované poznání, že zlato a stříbro mají hodnotu. Takže pokud se podívají na svou minci a uvidí tam něco zlatého nebo stříbrného, tak z toho mají takový příjemný pocit na srdci a těší je to, ale tyto mince nemají žádnou hodnotu.
Další otázkou je, jak to ovlivňuje vás? Mojí další zastávkou byl Londýn, kde mě požádali, abych udělal prezentaci. Chtěli pochopit důvod, proč zlato v poslední době prudce vzrostlo. Vysvětlil jsem jim, že na to, aby pochopili zlato, musí porozumět měnové historii. Jakmile pochopíte, odkud se to bere, můžete získat mnohem jasnější představu o tom, jak se právě teď odehrává 7 fází impéria. Jejich tváře jsme natáčet nemohli, ale mohli jsme natáčet svou prezentaci. Takže tady je. Posledních 140 let měnové historie zhuštěných jen do 10 minut. Mějte na paměti 7 fází impéria a když se na to díváte, tak zkuste rozpoznat jistá znamení. Zkuste, zda dokážete rozpoznat jistá znamení. Každý si myslí, že americké dolary jsou stále stejně dobré jako zlato, což už neplatí od roku 1971. Toto jsou světové měnové systémy. Od roku 1873, kdy se Německo vydalo klasickým zlatým standardem, kde je každá měnová jednotka krytá ekvivalentním množstvím zlata ve státní pokladně ve Spojených státech amerických. 20-dolarová bankovka rovná se 20 dolarů zlata v trezorech. Jděte do jakékoliv banky, hoďte na stůl svou měnu, což byla potvrzenka na peníze, kontrola šeku a vyžádejte si své peníze, zlato a stříbro a oni vám ho dají. Toto ukazuje, že toto je měna, toto jsou peníze. Jinak neexistoval důvod pro jakoukoliv vládu ukládat zlato ve svých trezorech a potom tisknout tuto měnu, která byla krytá zlatem. Toto dává vládám pevnou půdu a dává jim především možnost zahájit tento podvod, kdy tisknou tyto doklady na zlato a potom je mohou vytisknout jich víc, než je krytých zlatem. A to se stalo, když nastala první světová válka a všichni bojovníci se vzdali svého práva na vykoupení. Už jste nemohli jít do banky a vyměnit svoje libry, liry, marky, franky, které se už více nedaly zpeněžit ve zlatě na zlato. A tehdy zapli své tiskařské stroje a začali tisknout jako o život. Mezi válkami přešli na něco, co se nazývalo zlatý výměnný standard, kde by měny byly zlatem částečně kryté. Takže ve Spojených státech se podle federálního rezervního zákona z roku 1913 z federální rezervy mohlo dát 50 dolarů za kontrolu pohledávek na zlatou měnu v oběhu, která byla krytá jen 20 dolary ve zlatě. Takže rezervní poměr byl 40%. Za každých 20 dolarů mohli dát do oběhu 50 dolarů za každých 20 dolarů ve zlatě. My jsme dolary národa na přehlídce. Jsme ta největší série dolarů, které kdy vyrobili. Kdysi nás byly miliony, ale teď jsou nás miliardy. A možná nás budou i biliony dřív, než se rozhlédnete. Tam byl nějaký dobový klip. Potom jsme se dostali do roku 1944. V době obou válek platila Evropa USA zlatem. V době první světové války se USA nedostalo do války až do jejího samotného konce. Neměli jsme tu skoro žádné jednotky až do posledních 6 měsíců války. Takže za první 4 roky pořád jenom prodáváte a potom všechny své mladé muže vezmeme s farem a uděláme z nich vojáky. Vezmeme si fabriky na výrobu toustrů a uděláte z nich továrny na výrobu zbraní. Továrny,
které dosud vyráběly auta, najednou začnou vyrábět tanky. A tak svou ekonomiku orientujete na válku a všechen váš spotřební tovar, takže všechno vaše spotřební zboží a vaše obilí muselo být dovezeno z USA. A vy jste nám na oplátku platili zlatem. Potom ve druhé světové válce začal Hitler už v roce 1936 vyřvávat. V roce 1938 anektuje Rakousko. V roce 1939 napadne Polsko. Pearl Harbor se odehrál až koncem roku 1941. Neměli jsme tam vojáky, pokud si dobře pamatuji, až do srpna 1942. Takže asi 6 let nám platíte vaším zlatem a my vám předáváme zboží. Tady u Američanů zdomácnil mýtus, že válka je dobrá pro ekonomiku. Válka je dobrá pro ekonomiku, pokud v ní nejste a prodáváte zboží. Ano, americké HDP neustále roste. V roce 1943 to bylo 142 miliard dolarů. Byl to dvojnásobek oproti roku 1939 a trojnásobek proti roku 1933. Tam jste na pozadí slyšeli hlášení tehdejší z americké televize. Na konci druhé světové války mělo USA 2/3 celosvětového měnového zlata, zlata centrálních bank, a zbytek světa musel sdílet 1/3 a Evropa neměla žádné, takže světový měnový systém už nemohl fungovat, zhroutil by se. Na Evropě, ale Evropě jsme poskytli množství půjček v dolarech, takže Evropa se topila v dolarech. V roce 1944 se tedy v Bretton Woods v New Hampshire setkali zástupci celého světa a přišli s novým světovým měnovým systémem zvaným systém Bretton Woods, kde každá měna na planetě, kromě některých, bude kryta americkým dolarem. A americký dolar bude krytý zlatem, 35 dolarů za unci. To dalo důvěru všem měnám. Světu to tak dalo stabilitu a přes dolar navázaný na zlato to k sobě navázalo všechny světové měny. Takže neexistovalo nic jako je forex, měny nelítaly, jejich výměnné kurzy byly každý rok fixní a to umožňovalo kvést světovému obchodu. Potom začíná standardní dolar, protože jsme stále tiskli dolar. V systému Bretton Woods nebyl stanoven žádný poměr rezerv, kde by USA skutečně museli mít určité množství zlata na množství dolarů, které jsme tiskli. Měli jsme množství deficitních výdajů na Koreu, Vietnam, Johnsonovu velkou společnost a zvýšili jsme zásobu měny, množství papírových dolarů v oběhu a exportovali jsme je do celého světa. A potom si v 60. letech Charles de Gaulle, francouzský prezident, uvědomil, že nemáme zlato na krytí dolaru. A teď je tady proslov Charles de Gaulle z těch let. Skutečnost, že si mnoho zemí ukotvilo představu, že dolar se rovná zlatu, vedlo Američany k tomu, nebo vedla ta skutečnost, aby se zadlužili a dostali se do dluhu zadarmo, na úkor ostatních zemí. Jelikož to, co jim USA dluží, je splacené, jsou jediní, kdo mají právo na tištění peněz. Považujeme to za nevyhnutelné, aby byl mezinárodní obchod ustanoven tak, jak to bylo před velkým neštěstím světa, na nesporném peněžním základu a takovém, který nenese značku žádné konkrétní země. Na jakém základě člověk si reálně neumí představit, jak by někdo mohl mít jiné kritérium nebo etalon, než je zlato. To je konec řeči
Charles de Gaulle a teď už hovoří Mike Meloni. A Francie si začne pýtať, čili Francie začne žádat své zlato za obchody a dolary. A v tom momentě to viděli i ostatní země a začali se k Francii přidávat. A USA ztratilo mezi lety 1959 až 71 50% svého zlata. A v roce 1971 jsme stále měli asi 12krát víc dolarů, které jsme si vytvořili, než bylo zlata, a to v podstatě fungovalo na bance. Tím, že USA jsou teď bankou, je to obrovská světová banka, protože USA se podruhé dopustili podvodu a vytvořili za zlato více bankovek, než bylo zlata. Je to takové jednoduché, nakonec to trhy vycítili a Nixon byl nucen nás zbavit zlatého standardu. Neboť kdyby vyplácel zlato, až by se dostalo na nulu, tak najednou bychom nemohli zaplatit za některé z těchto dolarů, celý měnový systém by se zhroutil. Tajemníkovi Connellymu jsem nařídil, aby dočasně pozastavil směnitelnost dolaru za zlato, případně jiná rezervní aktiva s výjimkou uzákoněných množství a podmínek, které jsou v zájmu měnové stability a v nejlepším zájmu Spojených států, hovoří Richard Nixon. Za plné spolupráce s Mezinárodním měnovým fondem a s těmi, kteří s námi obchodují, budeme usilovat o zavedení nevyhnutelných reforem pro vznik nového mezinárodního měnového systému. A 15. srpna 1971, to už je zase Mike Meloni, se všechny světové měny staly nekrytou měnou. 15. srpna 1971. Nevím, proč celý svět nezasáhl a neoběsil ho. Ale nic takového se nestalo a pokračovalo se dál. Našim přátelům v zahraničí dávám toto ubezpečení, hovoří Nixon. Spojené státy vždy byly a budou perspektivním a důvěryhodným obchodním partnerem. Po dobu historie existovaly tisíce a tisíce nekrytých měn, říká Mike. A neexistuje jediná, která by to přežila. Existuje u nich 100% míra selhání. Začali jsme tento experiment, přičemž v roce 1971 se nekrytými měnami staly najednou všechny měny. Ale co tu vidíme? Každých 30 až 40 let jiný měnový systém, 30 let, 28 let, 39 let a víc, ukazuje graf. Co bude následovat? Svět bude mít v tomto desetiletí nový měnový systém. Po celém světě zažijeme obrovský deficitní krach, dluhový krach. Svět opět skončí s novým měnovým systémem, pravděpodobně poté, co se z toho vlády budou chtít dostat tištěním peněz a způsobí hyperinflaci všech měn. A lidé prostě ztratí důvěru v měnu. A k čemu se vždy vrací posledních 5000 let? Vždy se vrací ke zlatu a stříbru. Ve světě plovoucích měn, to jsou dnes všechny národní měny, pohybují se ve vzájemném vztahu, ale všechny synchronizovaně klesají v porovnání se zlatem. To zahrnuje dolar, euro, britskou libru a všechny další. Budou i nadále ztrácet svou hodnotu a kupní sílu. Osobně si nemyslím, že existuje způsob, jak se vyhnout tomu, co přichází. Momentálně neexistuje způsob, jak to napravit. Existuje jen to, že buď vás to vyhladí, spíš zničí, anebo z toho budete profitovat. A já se chci ujistit, aby to nebylo jen pár z takových velkých světových investorů, kteří snědí, slížou všechnu smetanu. Chci, aby bylo co možná nejvíc malých investorů, kteří z toho budou profitovat, neboť na tom funguje naše společnost, na střední třídě a drobných investorech. Jednou z největších výzev pro člověka je, že fyziologicky jsme navrženi tak, abychom reagovali tady a teď. Je to buď
Zůstaň nebo uteč, máme to doslova v genech, doslova. Takže když jsem v divočině, je to o tom, že musím najít něco k jídlu nebo se ujistit, že mě něco nesežere. A v moderním světě se to projeví tak, že přemýšlíme jen o tom, co se děje přímo před námi. A proto si myslíme, že týden je dlouhá doba. Ve světě YouTube a Facebooku a rychlých zpráv si myslíme, že 3 vteřiny jsou dlouhá doba. Už si dostal tu zprávu, právě jsem ji poslal. A realita je taková, že pokud se podíváte do historie, a nemyslím tím týden nebo měsíc, myslím 10 let, 100 let, několik století nebo i více než několik století, začnete v tom vidět určité vzory, začnete vidět věci, které se dějí, protože historie se opakuje, existují určité trendy a učení, ze kterých se můžete poučit, a na to, abyste se podívali do historie, musíte jít doslova proti svým lidským instinktům, protože se na to chceme soustředit právě teď, neboť, jak jsem už řekl, je to buď najíst se, nebo být sněden. Takže jdeme dál a budeme se soustředit nejen na přítomnost, ale učit se určité věci o tom, co se stalo, protože tam mohou být určité náznaky toho, co se stane v budoucnosti. To byl nějaký host Mikea Malloneyho a ten teď říká, takže připomeňme si 7 fází impéria. Začalo to zdravými penězi a potom země přidává vrstvy veřejných staveb a sociálních programů, prostě utrácí, a potom vybuduje velkou armádu, to je stádium 3, a potom tuto armádu použije válka. A na to, aby armádu zaplatila, znehodnocuje svou měnu, to je stádium 5, což způsobuje velkou ztrátu důvěry v měnu, stádium 6, což potom vede k měnové krizi, stádium 7, a zlato udělá zúčtování expanze zásob nekryté měny, která probíhala po dobu všech let těchto prvních 5 fází. Jsme v 6. a na začátku 7. fáze, to říkal Mike v roce 2013. Dnes máme rok 2020 a jsme tedy už mnohem dál. Zlato začalo zúčtování v roce 2001, tehdy to bylo $250, ale stále jsme jen v raném stádiu v roce 2013. Myslím si, že jedním z problémů u zlata je to, že lidé mu nerozumějí, tedy že za posledních 35 let jsme ho vyloučili z učebních osnov. Máme tu 2 generace akademiků a studentů, kteří se o zlatě nikdy neučili. Pokud tedy jste odborníkem na hospodářskou historii, tak se na to můžete podívat zpětně. Když jsem chodil na univerzitu a dokonce i když jsem byl na ekonomické střední škole, tak jsme byli stále v jisté míře na zlatém standardu, který byl dost utlumený. No, když jste však studovali Mezinárodní měnový fond a podívali jste se na to, jak prezentují finance státu a jak rozebírají rezervy a kapitálové účty, zlato představovalo na kapitálovém účtu rozpočtovou položku. Museli jste pochopit, jakou hrálo úlohu, jak se mohlo vyrovnat z pohledu obchodní bilance. No to je pryč. Nixon opustil zlatý standard v roce 1971 a šikovní mladí studenti ekonomie zlatu prostě nerozumějí. Myslí si, že je to vtip, nebo si možná myslí, že je to komoditní dynamický obchod. Nechápou, že jsou to prvotřídní peníze. A zase se přesouváme do Egypta a Mike říká, takže teď víme, že peníze přišly na svět zhruba v roce 630 před naším letopočtem, kdy se staly zaměnitelnými. Byly to volné trhy a zdravé peníze, které vedly k velké prosperitě Athén. Velkou úlohu v jejich zániku však sehrávalo znehodnocení jejich peněz pro deficitní výdaje na válku a stavby. Za posledních 140 let jsme znehodnotili naše měny do bodu, kdy naše 2 generace učenců zlatu ani nerozumějí. Naučili jsme se o Greshamovém zákonu, že špatné peníze
vyhánějí dobré. V nedávné historii vznikl nový měnový systém zhruba každých 40 let. A dozvěděli jsme se, že se nacházíme v šesté fázi ze sedmi fází impéria. Opět připomínám, že hovoříme o roce 2013. Takže to bylo všechno pro tuto epizodu. Přidejte se k nám i příště, kdy si řekneme něco o chaotickém stavu standardu amerického dolaru a jak vás to ovlivní bez ohledu na to, kde žijete. Když jsem psal svou knihu, tak jsem řekl, že přicházíme do éry, která bude tím největším převodem bohatství v lidské historii. Proto je to i největší příležitost v historii lidstva. Rozhodl jsem se, že mým posláním bude dostat přes tuto krizi co možná nejvíce lidí a vyjít na té lepší straně převodu světového bohatství. Právě jsem dokončil natáčení exkluzivní prezentace s názvem Jak se vyvine sedmá fáze, kde podrobně popisuji, co já osobně udělám, abych se připravil na celou řadu scénářů. Je k dispozici na hiddensecretsofmoney.com jako součást bezplatného informačního balíčku. Mojí výzvou v této epizodě je, pokuste se najít alespoň jeden příklad krize v celé měnové historii, která byla způsobena přílišným deficitním utrácením, měla velký dluh a příliš velké znehodnocování měny, což vyřešili větším deficitním utrácením, větším zadlužováním a větším znehodnocováním měny. Do té doby hodně štěstí a uvidíme se příště na hiddensecretsofmoney.com. Díky. Vážení a milí přátelé, to je konec dnešního pořadu speciál, v němž si projdeme všechny epizody Mikea Meloneyho, které uveřejnil v průběhu několika let na téma Skrytá tajemství peněz. Dnes jste slyšeli epizodu první Měna versus peníze a druhou Sedm fází říše.